Tak prípad pána Pavla je specificky tým, že je to veľce ťažký prúbieh koronavírového onemocnení a súčasne je specificky tým, že mu byla poskytnutá iná péče, zvláštny péče, pretože to onemocnenie bylo moc ťažkého charakteru a byl využitý prístroj na membatálové okysličovanie. Zajímavosť byla i tá, že jeho léčba i často, že bylo toto čistové vybavení použito, tak byla tam velice dlouhá doba do regenerace. Pan Pala se stal u nás takovým rekordmanem, co se týče počtu výměn ECMO-sestav. Ta ECMO-sestava nám za běžných okolností je schopna fungovat až jeden měsíc, ale ten covid je takový prevít a nejen, že poškozuje naše lidská těla, ale poškozuje i právě ten náš přístroj, ten náš oxygenátor. A tak často ta jeho doba použitelnosti se zkracuje na dny. Jo? Takže právě konkrétně v případě pana Pali, který měl celkově ECMO 45 dnů, jsme museli tu sestavu vyměnit 7x. Já bych chtěl hlavně všem poděkovat za to, jak se tady o mě starali a to všechno pro mě udělali. Všem lékařům, že zdravotním sestrám, prostě všem, kdo podle mě tady měli co dočinění. A velké díky, které nemůžu ani vyjádřit. Že... Jsou prostě neskutečně šťastné. A... Všem děkuji moc krát. Nevím, co bych k tomu víc, tak se vyjádřit. My taky moc děkujeme za to, že jste nám zachránili tačku a že teďka mohu přijít za váma se podívat. Jste úžasný, děkujeme. Takže úžasná nemocnice tady, úžasné oddělení.